My v českém vzdělávacím systému kapacity máme a máme vlastně volných míst ve školách víc, než je tady zřejmě ukrajinských dětí. Ale máme je často jinde, než jsou ty ukrajinské děti. To znamená, že opravdu v některých lokalitách se nevyhneme tomu, že kapacity škol musíme navyšovat, že zřizovatelé a školy hledají nové a nové prostory, v kterých by se ukrajinské děti mohly vzdělávat. A samozřejmě nabízí se, kdyby ukrajinské děti zůstaly doma a dívaly se na vysílání ukrajinské výuky, tak by to vlastně vyřešilo mnohé. Ale my musíme mít primárně na očích vlastně zájem a dobro každého konkrétního dítěte. A to jak z pohledu jeho pokroku ve vzdělávání, které, a víme to všichni díky covidu a distanční výuce, při tom onlineu nejde zdaleka tak hladce a jednoduše, tak ale také z pohledu nějaké sociální integrace, začlenění, ale i psychického překonávání traumat toho, co prožili, obav, izolace od svých vrstevníků, jsou v nové zemi. A v tom všem vlastně ta prezenční docházka, to začleňování mezi do společnosti a hledání nových kamarádů při prezenční výuce ve škole má rozhodně větší šanci na úspěch, než kdybychom děti nechali doma a vzdělávat se. Samozřejmě vždycky se lépe učí, když je třídě méně dětí. Na druhou stranu i určitá diverzita v té skupině přináší dynamiku a byť je to náročné pro všechny školy a pro učitele integrovat ukrajinské děti do tří, tak ale se na druhé straně naučíme a naučí se učitelé a naučí se i naše české děti, které s těmi novými spolužáky vlastně přichází do kontaktu spoustu věcí a třeba právě sociálních dovedností, na které by jinak nebyla příležitost.